Motorsport Legends 2 Tomáše Havláska. Tomáš pocitově každý obraz zpracovává trošku jiným stylem, jinou formou. Je zde taková surreálna Formule 1 s Ayrtonem Sennou nazvaná The Last Victory. Takovéhoto zpracování se chce Tomáš držet a chce s ním pokračovat i do budoucna. Takže i nadále můžeme čekat takovéto objektové intervence do dvojrozměrného malířského plátna. Já Tomášovi přeju i nadále, ať se mu daří, ať jeho kariéra stoupá nejen v rychlém pruhu, ale přímo v závodnickém okruhu a těším se na jeho další výstavu.